Čau lidi, tady Zerk.cz a jelikož jsme v posledním videu udělali level 20, tak máme tu možnost si vycraftit teďka nové věci, které jsou právě od té úrovně 20. A já už jsem si je za kamerou tady vycraftil, máme tady v prvním řádku ve svém inventáři. A já se je můžu nasadit a opět se nám trošku zvedne naše mastery a životy. Tak a ty staré věci ještě tady prodám, abych získal vlastně zpátky nějaký ty suroviny a hlavně ty runy, co jsme na nich měli. Tak, ještě tady pár věcí. A já si ty runy dám zase zpátky na ty nové věci. Aby jsme vlastně o to nepřišli. To je jedno, kam si je dáte, prostě si to tam někam takhle nahážu. Mám tady ještě dvě malé runy na vily. Tak, to by takhle bylo všechno, jo. My hnedka vypadáme o trošku líp. A my se můžeme rovnou pustit teda do hry. A já se vám ozvu, až budu přímo ve hře. OK, jsem zpátky a jsme na mapě Orgburval, hrajeme teda za útok. A já první co udělám, tak se napiju elixíru na vily, protože každý vil do začátku se hodí. A jelikož jsem koukal na protější tým, tak tam mají dvě fire. Takže už i těch pět vilů se nám bude hodit na ochranu proti fire. Koukám, že stavím most. Jo, ještě tam nedošáhnu, abych tam si nabral pár bodů pomocí střílení. Tak jo, počkáme, až oni půjdou. A já tady začnu mrazit. No, výborně, máme dva trpaslíky zmražený, tak jenom jednou, dobře, ten nám jeden. Tak. Někdo na pomoc? Co? Nemám žloty. A jo, někoho se tam zabili, dobře. Tak a se tady ještě ubráním tomu inquisitorovi. A já tady jim potom dám kletbu. No zatím na... A dobrý, náš inquisitor je dal do klecí, tak já si můžu tady přijít zmrazit toho tanka. A dobrý, ten už uhoří v těch sakrach. Tak, já se zase napiju elixíru na vily. A za pár vteřin mi dojde ochrana proti fire, tak já si zase obnovím. A jinak koukám, jo nějak nechodí nikde moc. No super, tady mi postalo zatím nejdobrý, ještě jsem prolez. Jo, na středu je jejich berg. Jo, já jsem to čekal, že bude dávat power attack. Tak jsem se mu hnedka vyblokoval. Tak já tady zkusím na... No, stavit zrovna tady port. A inquisitor? Oh, to nebude dobrý. Co teď? Teď to tady moc neudělám. Když jdou dva proti mně. No, tak si chvilku počkáme. Než se respawneme. A zatím to vypadá dobře tady ta hra. Tak já si zase zapnu ochranu proti fire. A koho si tady zmazíme nebo zabijeme, co? Zatím jenom jednoho trpaslíka. Koukám, že tady někdo se dobývá na naší zeď. Jo, gunner. Ale dobrý, nevadí. Máme ho zmraženýho. Tak, tady jejich fire nemá ochranu proti nám, proti ledu. A už si ji dává. Už si ji nasadilo. A to jí moc nepomůže. Oh, tak já trošku stoupím, protože nerad bych, aby mě trefili s tím štítem nad hlavou. A já jim tady dám kletbu. Jo, já jsem myslel, že... No, tak bohužel jsem to nestihl vyblokovat. Vyhození. Říkám, tady to je zatím taková jako jedna hra. Oni ani moc neutočí na ten střed. Spíš každý chodí z jedné strany, no. Já jen tady dám kvedbu, stínu to. Jo, ještě jsem to stihl. Dobrý, stihl jsem to včas. Ještě nejeden úgel, ale dostal jsem pěkný support za to. Koukám, že na most je tady ještě trochu perou. No, tak už je zabili. Ale vidím, že mají někde port. Takže jo. A zkusím mít tady na to gunnera rychle. Jo, a už jsem našel i jejich port. Škoda. Zase jsem tam byl sám. Ne? Blbá chyba. Teď tam jsou docela pěkně u sebe. Puste mě na ně, já jim tam dám kletbu.
Dobrý, jednou máme tanka. To nezmrazíme, ten nám utek. A to nevadí. Tak já jdu na střed a dám jim zase kletbu. Čím víc hráčů, tím líp, když trefíme. Já už můžu mrazit konečně. Ne, jo dobrý. Naštěstí na mě nedošák ten berg. Blokujeme se mu, dáme mu ještě jeden power attack. A rychle utíkáme zpátky. Se někam schovat. Nebo půjdeme tady třeba. A tady Inquisitorové už zničili ten port, dobře. Tak jo, ještě 3,5 minutky a máme tu výhru. Potřebujete tady hoši pomoc? Jo, super. Až Ink ho tady dal do klecí, tady nám teďka nemůže nikam utíct. Tak a se zatknu zase ochranu proti Fire, protože nám zbývá jenom poslední pár vteřin. A se tady pro ní můžu dojít. Sice bych tady to asi neměl úplně tak dělat, ale ono na tady tom nízkém levelu zatím to zase tolik nevadí. Tak co dáme si 1v1? Led proti ohni. Kdo asi vyhraje? Sakra. Škoda. A už jenom málo jsme nechali. I když se potom laplo. Tamhle vidím, že napravo mají teleport. A já jim tady nastřed pomoct, dám jim kletbu rychle. No tak, to se mi moc nepovedlo, trefil jsem se jenom do jednoho berka s tou kletbou. Zmrž, mě ta oši... Rozbiju ho? Ne, ne, ne. Sakra. A jo, oši tam zmrzl, naštěstí. No škoda, že to ledový tornádo nemám ještě tak silný, abych ho rozbil. Sám. A nevadí, i tak jsme to docela splnili svůj účel s tou kletbou. Tak za kudy půjdete? Nova jdou doleva, 3 jdou, 4 jdou doprava, jo? Dobře. A tak, zkusím jít tady primo. Jestli mě nezabijou dřív, než k němu vůbec dojdu. No, říkám. Tady jsou nějaký. No super, dám je do klecí. Děkuji. Koukám, že tamhle máme náš mortar, to je dobře. Já mu jdu pomoct tady. To se mi líbí takhle, když ty inquisitoři mě takhle dávají do těch klecí a oni se pak nemůžou utíct. Nech nám bejt náš mortar. Vidím, že jej, Sky. A oni si chtěli ještě zabít. No, posledních 50 vteřin do konce. Tak co kudy půjdete? No, někdo už tam afkuje. A tady jeden inquisitor si k nám přišel. Pro zmrzlinu. Uděláme z něj zmrzlinu tady. No, tady to je taková hodně pohodová hra. Není moc žádná co akce. No, a to mi za stolik nevadí, aspoň máme výhru. Tak co, půjdete pomoct někdo? Mě bych vám sem dal kletbu. Jenom berg. Tak. Teď už mu nezbylo tolik životu, tak já se můžu rozbít na tornádu. Blbej most, já jsem se tady zase o takový kousíček, no. A je to 0-0, takže máme víru. Jo. Dobrý. No a super, máme splněný i dva úkoly. To se vždycky hodí. Nějaká odměna navíc. No, mohlo to být trošku víc zábavnější, kdyby chodili víc pospolu, tak bychom jim mohli dávat víc kletbu, ale já si myslím, že to nebylo zase tak nejhorší.